Zápas v Třinci bude hodnotit Tomáš Kubalík. Tomáši, kde se stala chyba, že Dukla dokázal ani jednou skórovat? Tak nevytvořili jsme si tolik šancí, aby jsme mohli dát góla. No. To je asi tak jediný. No. A co si Třinec vytvořil, to proměnil. Potom si myslím, že už kontrolovali zápas, hráli přesně to, co oni potřebují. A my jsme si v závěru nebyli schopni, když jsme měli přesilovku, vytvořit nějakou šanci. A nebyl to náš zápas. Právě ty přesilovky byly tři, naopak Dukla nebyla ani jednou vyloučena. Jo, tak jako je to, samozřejmě snažili jsme se bruslit, bojovat. Pramení to z toho, že jsme se snažili a věděli jsme, že mají dobrý přesilovky a že jsme se chtěli vyvarovat nějakým blbým faulům. Ale my, když máme přesilovku, tak by to chtělo využít, nebo si aspoň vytvořit nějaký tlak a my jsme se ani ten tlak nevytvořili. Hlavně v té třetí třetině tam těch šancí bylo několik, tu jsme se tady o tom bavili. Ve chvíli, kdy to bylo 2-0, stále to bylo hratelné, Třinec si vzal oddechový čas a pak hned skoroval. Tak byl tam ten moment, kdy jsme tam měli nějaké šance, samozřejmě my kdybychom to proměnili, a bylo by to 1-2 pro Třinec, tak si myslím, že by to byl úplně jiný zápas, ale vzali si oddechový čas, no a dali nám třetího, no. Teď po krátké pauze už jsme se bavili tady i s kolegou Lukášem Žalčíkem, následuje páteční domácí zápas s Chomutovem, takže jak se připravit na Piráty? Tak jak se připravit, no, musíme dát víc gólů, než dá soupeř, no, asi tak. Dobrá, to je skvělý recept, tak ať se daří. Děkuju.